Jste připraveni podstoupit výzvu prvního týdne a navždy zbavit svůj život zlozvyku kouřit? Přestat kouřit patří k největším výzvám v životě. Touha si zapálit a abstinenční příznaky jsou nejsilnější právě v tomto prvním týdnu. Ale jakmile překonáte první týden, máte 9krát větší šanci přestat kouřit jednou provždy. Nejste v tom sami. Nicoret vám pomůže aktivně potlačit touhu si zapálit, zvládnout abstinenční příznaky a úspěšně překonat tento první týden. To je podstata výzvy první týden bez cigarety. Jakmile přestanete kouřit, rychle poznáte ten rozdíl. Jen 24 hodin po vaší poslední cigaretě riziko srdečního infarktu a mrtvice klesá. Po 72 hodinách se vám bude volněji dýchat. Po 5 až 7 dnech se vám zlepší chuť i čich, budete mít příjemnější dech, čistší zuby a vyšší hladinu energie. Udělejte první krok s Nicoret a skoncujte s kouřením jednou provždy. Jděte do výzvy pro první týden bez cigarety. Udělejte něco úžasného.